Tak jak je? No jo, hele, kdy přijdeš na ten podválek, ty? Minule jsi sliboval. Ale my točíme desku, já jsem to ve studiu. Konečně, ty. Ale... Kdo to vydá? Vydáte to vy nebo nikdo? Tak pravdu. Hej! Hej! Zdravím, zdravím, čau Nazar. Ale nezdravím ty, co faleš, hraju ze všech sil. Bydli ve městě, kde jsem se skoro narodil. Nenosím dresy klubů, který jsem neviděl hrát. Miluju fotbal, dá si s náma i náš tým umí kopat. Jsem totiž ten, kdo na zádech číslo jedna má. Golman, bráně, s křivejma nohama. Mí dlouhý ruce, skoro všechno chytnou. Mě nepřekvapíš, když střílíš prudce před mou bránou. Zasáhnu a vychytám tě, to je jasný kámo. Hrajeme dál? Nebo jdeš za svou mámou? Tvoje rýmy jsou stejný jako ty střely. Jen samý bodla a žádnej fotbal, tak se věci Maja měli. První liga, ta výšina, posuvná plošina není. Jestli chceš hrát, tak nejdřív na trénink. Tak nejdřív na trénink. Tak nejdřív na trénink. Nejdřív je trénink a potom ženy a show. Nejdřív je trénink a potom nejdřív je trénink a potom ženy a show. Nejdřív je trénink a potom ženy a show. Nejdřív je trénink a potom nejdřív je trénink a potom ženy a show. Inu, co stalo se, nechme teď bejt. Všechny, co by chtěli bejt jako Pem je čert. Peneři, stříčka, hambo je zpátky na scéně. Orion, Vladimír, DJ Richie, zdraví seně. Přinášíme opět do tohohle města i země. Nás nikdo nezastaví, nechcem přestat, to věř mě. Je dobrý kočičky na mejdan dostat se se mě. A tancovat s nima něžně celou noc až do rána. Trošku se líznou, pokážou, co jim dala jejich máma. Jo, to je věc celkem známá. Ze sobotních mejdanů na sedmice s klukama. To kdyby viděla moje máma. Nejdřív je trénink a potom ženy a show. Nejdřív je trénink a potom nejdřív je trénink a potom ženy a show. Nejdřív je trénink a potom ženy a show. Nejdřív je trénink a potom nejdřív je trénink a potom ženy a show. Co v opice vidí, v opice dělá vzkaz v opicím. Třikrát běda, stejně tak jako když vránek v ráně sedá. Vznikne další zoo, já jim žádný respekt nedám. 2001 rok je teď a co nám ještě zbývá? 3 litry, je čas začít se pomalej žejbat. 91 tepů za tuhle tu minutu naši lidi scení. V novém století už schizofrení rozpolcení není. Náš syndrom nejsou kroky zpět, ale kupředu před. Někdo jiný bude to předvádět. My se hrabem ve vyčištěným kontejneru. Hrajem v oču za hiphopovou kulturní sféru. Jsme reprezentace pražský stýlo dílo. Žádný zbytečný kilo nebo léko, stop ego, ne. Na to jsou tady jiný týmy z divize E, z televize E. Ahoj, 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 ahoj.